Vlasto, tebe bychom si mohli brát na rozhovor velmi často, protože bys byl mužem zápasu opravdu téměř každý zápas, protože těch šancí, které soupeř má a ty zachráníš, je opravdu hodně. Ani dnes jsi nemohl stěžovat na nedostatek práce. Tak nemohl jsem si stěžovat určitě, jako, ale prostě jsou vzadu, od toho jsou poslední ten hráč, který ještě něco může zachránit, což se dneska povedlo několikrát a jsou za to strašně rád. Byla to chyba obrany, že se dostávali hráči do takových šancí, nebo prostě to vyplynulo ze hry? Tak chyba obrany, to bych takhle neříkal, ale prostě vyplynulo to i z určitých akcí, takhle, ale prostě stalo se, kluci pomohli mi jindy, já jsem pomohl dneska jindy. Nakonec jsme vyhráli 3-0, ale ten začátek zápasu nevypadal na to, že by ten konečný výsledek, kdo zápas neviděl, vypadal takhle jednoznačně. Tak určitě jednoznačně, utkání to nebylo. Loď byla velmi dobře kombinovala, měli dobrý přechod, dobrý dotažený do druhých centrů, měli nějaké šance, nedali. Chytl jsem prostě, pak podařilo se nám dát krásný gol ze standardky, což jsme si pomohli před půlkou a ten konec utkání už bylo velký. Oni to odevřeli a my jsme hrozili spolu. Bčko Sigma Olomouc, tak jako všechna Bčka, je známé tím, že ta sestava není nikdy jasná dopředu. Soupeř neví, v jaké sestavě přijedou. Přesto připravoval ses na některé hráče Sigmy, abys věděl, jak hrají, kde je největší nebezpečí od nich? Tak já se připravuju na každý utkání stejně. Jestli někdo přijde, sáčka nepřijde, to už je na nich, ale prostě pak už se zápasem přesuneme sestavu. Václav Vašíček, jeden z útočníků Sigmy Olomouc, tady hrával v době, kdy ty jsi tady ještě nebyl. Upozorňovali tě třeba hráči na něco, co on dokáže, tak i když se naštěstí neprosadil? Upozorňovali samozřejmě. Má prý, měl velice dobré tělo, já zase na levou nohu, je má nebezpečnou levou nohu. On moc breakovej není, ale uhlídali jsme. V zápase jsme zahrávali dvě penalty. Já osobně to nepamatuju, kdy to bylo naposledy, bylo li to vůbec. Na tu druhou penaltu nemohl si jít třeba ty za ten svůj výkon? To určitě ne, máme prostě určené hráče, kteří na tu penaltu se chodí. To bych vůbec takhle neříkal. Jako. Dal jsi někdy vůbec branku v soutěžním zápase jako brankář? Jsem chodil na penalty. Takže tě to nemrzí, že gólům tedy jenom zabraňuješ a nedáváš? Ne, nemrzí mě to, já jsem rád, že můžu pomoct klukům a kluci pomůžou mě tím, že vyhráme utkání. Teď jsme v tabulce na třetím místě, máme o zápas méně než vedoucí duo Karviná Sokolov, ale jenom o dva body méně, čili kdybychom další zápas vyhráli, tak jsme na prvním místě, ale rozhodně to ještě nebude zdaleka ale jednoduché. Další zápas v Pardubicích. Pardubice vyřadili Teplice v poháru poměrně jednoznačně 3-0. Jedeme tam s velkým respektem. Tak určitě, každému soupeři mám nějaký respekt. A jdeme tam prostě uhrát co nejlepší výsledek. Jsme se posunuli na to první místo. Nebude vadit ten sobotní dopolední termín, tak jako v Sokolově? Asi myslím, že ne. Utkání je to prostě takhle rozpracovaný, my se k tomu musíme přizpůsobit. Já si myslím, že nám to nedělá problém.